Na Petříně je historický kolotoč. Je tam do konce září, dneska je 26. a já na tom kolotoči chci fotit. A já na něm chci fotit hrozně moc. Nemám vizážistku, nemám stylistku, nemám modelku a nemám vůbec nic a za 2 dny to musím zařídit. Takže pojďme na to a držte mi palce. Jako první se snažím zařídit si vizážistku. Píšu Markétě. Další, koho se snažím sehnat, je modelka, aby vůbec měla Markéta kohlíčit. Modelku scháním tak, že píšu do agentury Impact Model Management, který mi nabízejí své modelky a jsou úplně fantastický. Jestli by neměli nějakou holku, která by mohla fotit za 2 dny na Petříně v Praze. A nabídli mi Káju, jsem vzala Karlu, aniž bych ji kdykoliv předtím viděla. No a další, co se snažím vyřešit, je stylistka a celý toho téma toho focení. Samozřejmě téma je kolotoč, ale jak to celý dát dohromady? Takže díky bohu za Hedviku Ševců a dáváme dohromady stylistický tipy, jak to dát celý dokupy. Hedvika je zrovna doma a veškerý svoje oblečení jako stylistka má ve škole na koleji, což je další komplikace, protože já toho zase v ateliéru tolik nemám, takže jí posílám videa šatů, které jsou u mě v ateliéru, co můžeme použít. Ona doma pobere nějaký barety a jdeme na věc. Přijeli jsme na místo, Markéta začíná líčit a já si procházím okolí kolotoče. Kolotoč vypadá úplně skvěle, přesně tak, jak jsem si ho představovala. Přijeli jsme o 9:30 ráno, takže je tu relativně klid. Od kolotočáře se dozvídám, že dneska je opravdu poslední den, kdy je tady otevříno a kdy tady je, že dneska večer to balí. Takže díky bohu za to, že jsme se sem dostali a že jsme to spunktovali. Má to svoje nevýhody, protože když člověk líčí v parku, tak nemá žádný stativy a světla, všude chodí hromada lidí. A navíc je konec září, takže není úplně teplo, ale my dneska jsme chytli zrovna jeden z těch teplejch dnů, takže je krásně, svítí sluníčko. Já jdu obhlídnout Petřín, jak to tam vypadá, abych si rozmyslela, kde a jak budu fotit. Valí se sem čím dál víc lidí. Markéta už nalíčila Karlu, jdeme fotit první look, vezmeme svatební šaty, začneme fotit trošku v parku a uděláme si nějakou představu toho, jak to bude vypadat. Máme trošku oblačno, takže střídavě svítí sluníčko, střídavě je zataženo. Je to trošku práce s tím pracovat. Jsou chvíle, kdy se mi hodí sluníčko, jsou chvíle, kdy se mi hodí zataženo. Samozřejmě se mi to vždycky v jednotlivých scénách hodí přesně obráceně, než to je, ale to už je život. Jdeme poprvé fotit svatební šaty ke kolotoči. Já si všímám prvního problému, který mám, a to je hromada lidí. Ty lidi mi lezou do záběru a je jich tam hromada. A já tam ty lidi nechci mít. Jak ty lidi z té fotky dostanu? Vybírám si místo a úhel toho kolotoče, kde těch lidí tolik není, protože samozřejmě, když se vám dítko točí nad kolotoči, tak si stoupnete k tomu kolotoči, abyste na něj viděli. Já se vybírám úhel trošku ze strany toho kolotoče, kde těch lidí tolik není, kde není tolik diváků, ale stejně tam mám ty děti, co se točí na kolotoči. První, co mě napadne, je, že vytáhnu Lens Baby Omnifiltry a zkusím je strkat různě před oby, abych trošku rozptýlila víc to pozadí, abych tam přidala víc barev, abych to udělala zajímavější a hlavně, abych zakryla hromadu lidí, kteří tam jsou kolem nás. Lens Baby Omnifiltry fungují skvěle a my jdeme na další. Postupně s Hedvikou stylizujeme různý vzhledy toho oblečení, zkoušíme, co bude Káje slušet. Dovezli jsme několik šatů, takže zkoušíme různě kombinovat s baretama a s botama. Potkáváme několikrát stejný lidi furt dokola, který se diví, že jednou to byla nevěsta a teďka má společenský šaty. Fotíme v petřínských růžových zahradách, fotíme i na kolotoči. Zaplatili jsme Káje dokonce i jízdu na tom kolotoči, aby se mohla povozit na koníkovi, což je neskutečně náročné sedět na koni ve společenských šatech u toho pózovat. A koukej na mě, ty tady přesto. Připravit se vždycky na to, co uděláte, máte jenom pár vteřin. Pro mě to bylo extrémně náročné pro fotografku, protože já jsem musela celou dobu ostřit a teďka ještě jako doufat, koukat dopředu, kdy přijede, teďka tam strkat ty omnifiltry před ten objektiv. Takže to bylo docela složitý, nicméně ten výsledek. Když jsme to viděli, říkali jsme OK, zkusíme editoriál do časopisu, zkusíme to někam poslat. A vzali nám to do časopisu, vzali nám to do New Face Fashion Mag. My jsme neskutečně nadšený z toho, jak to dopadlo, z toho, jak ty fotky vypadají. Jsme rádi, že se nám to povedlo.